modem 5G u nich stojí 6100 korun. Takže jsem to nekoupil. A mám tady SIM kartu, kterou si nacpu do telefonu a zjistím, jaká je tam rychlost. A podle toho, jaká tam bude rychlost. Jako... Do něj napálí. On do něj narazil. On do něj narazil. Proč do něj narazil? Proč nebrzdil? On do něj napálil. Proč nezabrzdil? Já jsem to vůbec nepochopil, co teď udělal. No on troubil, ať jede, a on má je furt jel dál. On to asi nebyl schopnej dobrý. Já jsem to vůbec nepochopil teď. No on má do něj napálil ten kamion. Oni se tady srazejí ještě po druhý. Ha ha, ježišmarja. Proč do něj nás...